Chramostu, ale tomu se dnes vůbec nedaří podržet míč v těchto soubojích zády k brance. Nepovedlo se mu to ani tentokrát. Houska zariskoval a Kubista ho obralo míč. Přece jenom oba dva se znají dobře z Jablonce. A Kubista uspěchá do pokutového území. Kubista má šanci a Boleslav dává gól na 2-1. Kubista samozřejmě tenhle gól nějak zvlášť neslaví, ale tohle je moment, který nejspíš rozhoduje o tom, že 3 body nakonec poputují do Mladé Boleslavy po té, co Houska ztratil míč na útočné polovině. Kubista pak s balonem prošel až do útoku, vyměnil si míč se Stránským, který mu optimálně narazil. Tady to pomalu vypadalo na ruku v podání vracejícího se Housky, no a Mladá Boleslav tedy udeřila ke konci zápasu a vypadá to, že z tohoto utkání nakonec poveze 3 body. To už je tedy pro Jablonec situace katastrofální.